Hello, hello, kapitáni. Dneska se spolu podíváme na americkou prémiovou bitevní loď 9. týru Missouri. Tak, prvně musím teda zmínit, že Missouri mám hlavně díky vám. Možná jste viděli stream, kde jsem se snažil nagrandit nějaký free XP, něco, nějaký goldy jsem pokoupil, zbytek jste poslali vy, takže ještě jednou moc díky. Seznam lidí, kteří přispěli, mám na streamu. Možná ho přehodím k tomuhle videu, jestli si vzpomenu. Takže ještě jednou díky. Co se týká samotné Missouri, je to v podstatě lehce upravená Iowa s trošku jinou konfigurací AAček, s trošku jiným schématem pancíře a vlastně největším rozdílem je přidaná hodnota v podobě radaru. Ten je v podstatě stejný jako na... teď mi vypadlo úplně jméno, na Baltimorovi, devítkovým americkým křižníku, to znamená 35 sekund nám trvá 9,45 km. Dosah přebití 2 minuty 4. 4x můžete použít, pokud použijete goldovou verzi nebo prémiovou verzi a skill na kapitánovi superintendant. Tak na samotné statistiky se podíváme velmi rychle, protože loď je v podstatě úplně stejná jako Iowa, takže tady není moc jako co vymýšlet nebo co hodnotit. Spíš bych vyzdvihnul nějaký přednosti. Děla stejný jako na Iově, v pancíř velmi podobný, jsou tam nějaký minimální rozdíly, stejně tak v Ačkách. Ačka jsou velmi silná jako na Iově, mám tam navíc v podstatě build, dá se říct, protiletadlový, to znamená modul na Ačka, skill na kapitánovi na Ačka, pokročilý střelecký výcvik. Co bych vypíchnul je velká maximální rychlost 33 uzlů, samozřejmě pokud se budete používat kormidlo, budete změnit kurz, tak těch 33 uzlů úplně tak snadno nedosáhnete, ale je to... v podstatě jedna z nejrychlejších bitevních lodí ve hře, takže určitě velký plus. Dobrá je poměrně kamufláž, kdy v podstatě jenom s modulem na concealment, i když možná by se hodil i ten druhý modul na akvizici cílů, ale já razím pravidlo, že i na bitevce aspoň jednu věc, to chce mít na kamufláž, ať modul nebo skill na kapitánovi. Takže aspoň teda ten modul. 14,6 km spod z hladiny mořské, 12,8 km ze vzduchu. Je to kvůli tomu, že pokud třeba se dostanete do průšvihu, začnete utíkat a ta Missouri k tomu rychlost má. A pokud budete pořád svítit, tak se vás lidi budou snažit dorazit. Když zhasnete aspoň těch 15 km, kde vás pořád můžou trefit různý křižníky a podobně, tak určitě si myslím, že je to potřeba. Není to úplně jakoby nejdůležitější věc světa mít na kamufláž na bitevní lodi, ale takový ten plný spot bez toho modulu, který by byl... ani teď to nechci počítat. Je to o nějakých 10%, že o nějaký... byli bychom na nějakých 16 kilometrech, dejme tomu. Přes 16 si myslím, tak to už by bylo trošku pluser. Co se týká ještě modulů, říkám, máme to v rychlosti, tentokrát spíš tu teorii. Či doporučuju stejně jako na Iově modul na rychlejší reload i za cenu pomalejšího otáčení věží, to trošku redukujeme skillem na otáčení věží Expert Marksman, navíc tam máme kapitána Racka, že jo, Steven Seagal, který má o něco rychlejší otáčení věží už při sobě. Nevím, asi tam běhá po věžích a točí rychlejc s páčkama, takže... takže tak, abych to shrnul, dobrá rychlost, dobrý čelní pancíř rozhodně, pokud ukážete boky, tak to bude samozřejmě špatný pod druhou věž. V těch citadel dostanete hromadu, pokud ukážete, výborný Ačka, solidní manévrovatelnost, pancíř, dělá. Sekundárky nejsou nic moc, myslel jsem, že zkusím udělat nějaký build na sekundárky, protože oni v základu mají 6 km dosah. A dostanete se v nějaký top konfiguraci až na 9 celý něco kilometrů. Takže se dají vytáhnout docela daleko, ale dost pomalu střílí a není jich tolik, takže myslím, že se to moc nevyplatí. Tak to by bylo ve zkratce teorie k Iově, jinak ještě AA modul jsem zmínil. Klasicky si dávám modul pohonu na bitevky, abyste mohli zpomalovat, zrychlovat. Daleko účinnější podle mě na vyhýbání se torpédům, než čistě jenom rychlejší kormidlo. A na prvním slotu klasika, tam není o co stát, kapitána jsem vyrobil na AAčka zatím, ještě je ve výcviku, ale
No je to celkem stejně zbytečný, že s dalším patchem přijdeš, jo. Remake skillů na kapitánovi, takže teď je to v podstatě nějaký bezpředmětný celkem. Tak jo, to je bylo teorie, podíváme se na nějakou živou hru a hlavně si převedeme, jak efektivně využívat radar, což je největší vychytávka Missouri. Takže dostáváme se do živý bitvy, hrajeme na mapě Sea of Fortune, poměrně přívětivý matchmakingu, nějaký devítkový bitevky, tady jsou sedmičková letadlovka, která nás vůbec nezajímá, že jo, s tím AA buildem. Nějaký dedečka. Já jdu ke kepu, protože proč ne, nebudeme snipit a kempit. Je to zbytečný. Letadla tady lítají někde naokolo, ani ne na mě, ale já když si je zatargetuju, že jo, aby fungovaly ty manuální AAčka. Tady rozjetej replay, já jsem na začátku zrychloval. 8100 do udaloje, což do devítkovýho dedečka, to je pěkný, že? Já tady nevidím už nějaký extra nebezpečí, takže ty dva ohýnky samozřejmě jsem si uhasil, protože dva ohýnky už se vyplatí hasit, když víte, že nějak jako extra rychle nic nedostanete. A podívejte se, jak tady ty dvě bundičky mě tady chtěli torpit zblízka a si myslel, že jsem tady úplně sám. Já teda tady jako jsem sám, no. Ale mně bylo jasný, že tam něco kutí, že, není, že je dobrý jako vědět, co tam dělají za tím mužkem, takže hezký radárek. A kacuky to nevadí, ta jede furt. Ale já jsem na to ready, že jo, já jsem se jenom podíval, abych do něčeho nenarazil, nebo abych věděl, kudy. Když tak budu jet, podívejte se na tu krásu. 9400 damage to dedečka, já mám v podstatě vyděláno, no, za 8000 udalo je, za 9000 tady druhý dedečko. 12 střelných letadel. A v podstatě si myslím, že jsem na průměru nějakého serveru, co se týká devítkových bitevek. Co se týká XPček, ne damage teda, ale takže radar určitě dobrá vychytávka, že jo? Tady kdybych ho neměl a měl bych normální Iovu nebo nějakou jinou bitevku, ty dedečka mohly vjet a prostě mě zkusit rašnout a vytorpit zblízka. Na 3 kilometry bych s tím toho asi moc neudělal. Takže velmi, velmi solidní ochrana před dedečkama. Přijde mi to trošku teda jako špatný krok od Wargamingu, bitevní lidé jsou od toho, aby je podporoval tým a neměli by být schopni se takhle jako ubránit DDčkám sami. To si myslím, že je trochu špatně, replay koukám fungují pořád úžasně, že? Takže ty lidé si slajdujou, jak se jim zachce. Teď mě sekundárky upozornili, že za mnou něco je, jinak jsem tady tagoval ty letadla, takže jsem to úplně neviděl. Já si tady ty letadla manuálně zaměřím a není to problém, že jo, protože prostě sedmičková letadlovka Iově absolutně nevím, co tady dělá, proč tady vůbec lítá. Proč nelítá třeba tamhle na tu... Nevím, se sedmičkou letadlovkou tady v té bitvě bych šel primárně po torpedoborcích. Je to těžký, to určitě, ale... Ale všechno lepší než lítat nad Iovou nebo Missouri, že jo, to je prostě, to je strašně nesmysl. Tak, mně už tady dochází trpělivost s těma dedečkama a dobije se mi brzo radar, takže já jsem se tady zastavil, klidu si počkám. A Udaloj absolutně nečekal asi tady tohleto, ani to Akatsuki, další velmi pěkná salva do Udaloje, v podstatě na dvě salvy jsem Udalojovi nechal 14. Myslím, že už tam něco dorazí. Tady jsem chtěl trošku vybejtit ty DDčka, já jsem skvěle začal couvat. Kvůli torpédům samozřejmě, a teď se zase rozjedu dopředu. Abych prostě, abych ty DDčka zmátnul a těm torpédům se vyhnul. Akatsuki jsem bohužel netrefil, ale to nějak extra nevadí. A taky že jo, torpéda tady byly, že jo. Takže úplně krásně včas to bylo vypočtený. Že torpéda se mi v podstatě nějak jako netýkaly. Akatsuki někam utíká. Už jsem nestačil přebít a ono tady na tyž už je takhle jakoby zádí a už se to blbě trefuje, to už by stejně nemělo moc to. Takže torpéda úplně v klidu. Tady jsem narazil na Karolajnu na 8,5 km. Jsme tady 3 Missouri, takže by to nemělo být zase takový problém.
Už Karolina už je naúlovaná, já se tady snažím počkat, jestli se mi nepřetočí na bok, bych nějaký jako pěknější damage jako z toho vyprodukoval. Ale teď je třeba ta chvíle, kdy vám ten navigátor z toho slide modpaku jakoby poví, že ta loď se přestala otáčet, že jo. A ono to je, jako ve výsledku je to jedno, protože je to úplně, je to vidět, že jo. Ale tady jsem se zrovna třeba jako podíval na ty stupinky, jak se mění. Takže byl čas vystřelit, protože nic lepšího už bych z toho jako nevyprodukoval. No, tady jsem to absolutně nepochopil, protože tady je skoro mrtvá Karolina. My jsme tady tři mizury, jo. No, Karolina už je mrtvá úplně. A tady prostě naše dedečka smoukujou tu druhou mizury z nějakého důvodu. Ačkoliv tamhle je rozbitá Iowa s 20 000 HPček. My jsme tady tři mizury a tak jo. A dvě dedečka. Nechápu, jako, jaký důvod tady kempit ve smouku. To je absolutně prostě nepochopitelný pro mě. No, dedečka teď... Půjdou kepnout Bčko, minimálně teda to Yugumo, to tak vypadá. Tady už se smrákává i nad tou Iowou, takže proč prostě se tady kempí ve smouku, já tomu nerozumím. Dokonce už je mrtvá Iowa. No pak tady byl úplně krásný čas na to pušnout, že jo, nastřílet si ještě nějaký damage. A teď si všimněte, ta Mizuri, co tady stála v tom smouku, se rozjede na Bčko. Kepovat, i když už tam je Ddčko, jo. Z toho, aby jsme tady prostě jakoby pušli. Já jsem tady schválně nabíčoval, protože jsem nechtěl tam jakoby jet. A říkal jsem si, možná ještě to tady budu muset otočit taky, když tady ty nejedou, když ta Mizuri jako za mnou prostě tam stojí a ta druhá to tam nějak objíždí. A nevím, podívejte se, prostě ujíždí s plnýma HPčkama, jako proč. Tady je jeden křižník a někde v dáli tam je ještě ta Iowa. Prostě... Nevím, no. Jedno. Já to pošoupnu trošku. Se nic zajímavého neděje. To je nějaký snajpeníčko. Vidíte, že i na dálku se s tou Iowou. Z Mizuri se s ní dá docela hrát. Díla jsou poměrně přesný, sice hází docela jakoby v obloučky třeba proti japonským bitevkám. Ale není tak hrozný jako u Karolíny, takže... Dá se s těmi něco nasnipit, i v případě, že neumíte střílet tak jako já. Teď se třeba podívejte na tu Mizuri tady vedle mě, jo. Místo toho, abychom teda jeli společně a pušli tu jednu Iowu a jednoho Runa. Když máme sebou ještě Atago. Tak Mizuri se radši otočí bokem a nechá si dát citadel, jo. Prostě chápete to, jako já to nechápu. A tady máme prostě převahu. Můžeme plout čelně, oni k nám navíc plujou tak nějak jako bokama. Moc se ani neulovali. A Mizuri se radši otočí a začne utíkat. Ta druhá Mizuri ta ještě nedojela ani na Bčko, to se nějak seknul, někam jako snajpí. No prostě, znáte to. Takže já jsem tady zůstal zase tak nějak s tím Atagem. To se divím, že se neotočilo ani to Atago. Že tady hrdní jako pluje se mnou. Tady jsem jako hodně riskantně střílel k vodě. Jsem mířil na nějakou tu citadelku a ono to teda nakonec tak vyšlo a nevyšlo. Mohlo to být lepší, mohlo to být horší. Tak před mnou se spotlo na minimapě DDčko, takže já okamžitě měním kurz. A u toho si vystřelím na tu letadlovku. Takže podle kouře to vypadalo, že pluje jakoby rychleji, ale v výsledku ne. Shirasu tady naštěstí hodně rychle zemřelo. Já jsem teď tady riskoval, už jsem ukazoval bok tý Iowě, ale to už bylo tak nějak... Už mi to bylo tak nějak jedno. Tady jsem se rozmýšlel mezi tou letadlovkou a tím Atagem, pak jsem si říkal, to Atago je přeci jenom pro mě větší hrozba. A tady on velmi dobře se začne stáčet jakoby ke mně. Jsem trošku promeškal tu chvíli, ale to zase jak se stáčel, to zapříčinilo, že ty náboje se všechny aktivovaly, takže dostal hodně solidní damage i
přestože tam žádná citelka nespadla. To je v podstatě konec hry, viděli jste na tom začátku ukázkový použití radaru, jak být safe před DDčkama, potom je nějaký to snipeníčko, hlavně teda z Mizury se dá pěkně pushovat, hlavně s tím modulem na ten, na to rychlejší přebíjení, že jo. Už se tady nic nestane, bylo to všechno, já jsem tady odtankoval nějaký damage. Něco se mi nastřílel, nebyla to samozřejmě nejlepší bitva všech dob, ale takový lepší nadprůměr, řekněme. Užil jsem si nějakou srandu s DDčkama a tady už zabijeme letadlovku a vyhrajeme. Takže to bylo k Mizury všechno, ještě jednou díky moc za to, že jste mi pomohli Mizury získat a zase někdy čus.